Ahoj, jmenuji se Kristina Srbová, mám 19 let, pocházím z Prahy, studuji obchodní akademii v Praze. Mezi mé koníčky patří především spaní, jsem líná, ráda spím. Jestli věřím na strašidla? Jo, věřím na strašidla. Věřím na upíry, budu se upíru od malička, takže na to věřím. Jo, s plešákem, mám jich tam v podstatě hodně a s tím s jedním, příkladem.